Čest a sláva všem marmeláckým fanouškům. Jak víte podle názvu, taky podle trička, ve kterým dneska sedím a taky podle pozdravu, protože to je vždycky základ, tak dneska se budeme věnovat Marvelu. V minulém videu o Marvelu, který pokud jste neviděli, tak na něj máte odkaz v popisku videa anebo tady v kartě, tak na něj se určitě podívejte, protože v něm jsem zmiňoval, co Marvel chystá do budoucna. Otevře nám totiž vesmír úplně nových postav. A dneska si uděláme spolu kvíz, jestli schválně poznám, kolik? 65 Marvel characters. No, musím říct, že Marvel postav znám opravdu hodně. Znám i ty komiksový, nejenom ty filmový. A to právě díky tomu, že sbírám, respektive sbíral jsem, legendární kolekci Marvel figurek. O ní jsem taky točil spoustu videí, což vy, jako mý věrní odběratelé, určitě víte. Pokud ten odběr ale ještě nemáte, tak ho nezapomeňte určitě dát. Klikněte si i na zvoneček, jestli tam teda ještě vůbec zvoneček bývá. Každopádně na základě toho vám žádný další moje video neunikne. Děkuju, že jste opět tady, bez vás by to nešlo. Jdeme na to. How many Marvel characters do you know? Dobře, tak budeme si to počítat. Vždycky nám tady vyběhne jasně how to play, tak jo, uvidíme. Nestihl jsem. Subscribe, odběr, přesně tohle mám v intru, tak na něj klikněte. No tak první postava je úplně jasná, tohle je Ant-Man. No jo. Abyste věděli, tak já tohle video dělám samozřejmě úplně poprvý, nikdy jsem ho neviděl. Winter Soldier. Málem jsme to nestihli. Bucky Barnes. Hele, já si započítám Winter Soldiera, nevadí to, ne? Mám bod. Doctor Strange. 100% budu mít i třetí bod. Drax. Tyjo. Zatím je to dost jednoduchý. Tak uvidíme. Drax the Destroyer. Drax ničitel. Dobře, no. Killmonger. Killmonger. Je to tak. Tak tady jsem měl hodně na mále. Profesor Xavier. Vidíš, tady se dostáváme i do X-Menů, což je úplně super. Nebula. Karen Gillan. Od ní mám i podpis, takže tu musím 100% rozhodně znát. Hela. Kate Blanchett. Neuvěřitelná postava. Skvělá. Štve mě, že byla jenom v jednom filmu, ale tak ono, kdyby tam byla víckrát, tak je to zase trošičku takový jako přeplácaný, jako u Lokiho. Groot. Stíháme všecko. Stíhám si u toho s vámi i povídat. Ghost Rider! Jinak, prosím vás, doufám, že u sebe máte papír a tušku. A koukáte na ty postavy taky a zapisujete si, tak jako já, 11. bod, protože teď vím, že to je Black Panther. Jo, takže pokud si to děláte zároveň se mnou, tak si určitě pište ty body. Já si píšu 12. Ultron. Tak zatím jenom jedno zaváhání. Rozhodně Hawkeye. Vision. Skoro si až říkám, jestli to video nebude úplně... jednoduchý. Daredevil. Pokud byste náhodou tenhle film neviděli, tak je to teda film už jako dost starý, ale existuje i novej seriál na Netflixu. Mimochodem v něm jsem si malou roli zadaboval, Nick Fury. Takže na ten se určitě podívejte, on už má víc sérií. Red Skull. Sakra. X-meni, ale jak on se jmenuje? Colossus. Colossus. Ten byl mimochodem i tady v Praze na Comic Conu. Těším se na to, až bude Thor, až bude další ročník Comic Conu. Teď už je přesunutý, mimochodem na 15. až 17. října. Takže Venom. Na něj se určitě těším, tam 100% zajdu, protože by se tam měly objevit i další Marvel charaktery. Do prčic. Snad je to Luke Cage. Je to Luke Cage. Star-Lord. Pane Lorde. Takže pan Lord.
a jdeme dál. Falcon. Mimochodem teďko běží seriál Falcon a Winter Soldier. Který je taky úplně skvělý. Cyclops. No jo. V původní verzi prvních X-menů to byl Kyklop. Tohle je Abomination. Je to úhlavní nepřítel Hulka. Ježiši Maria, agent Phil Coulson. No jo, přesně, úplně přesně. Tak tady, myslím si, že jako budou chtít asi vědět, že je to kapitánka Marvel, ale jinak je to Carol Danversová, že jo? Nevíme. Quicksilver. Tyjo, vždycky se mi plete Quicksilver a Silver Surfer. Každopádně tady víme, o co jde. A tohle je Rocket Raccoon, že jo? No, Rocket. To bylo snad i v Endgame, že jo? Že Tony Stark mu řekl Rakete nebo Račite. A on mu řekl, jsem Rocket! Tink! Jsem Tok Tok. Tady ho máme, tohle je Silver Surfer. Takže takhle vypadá postava, kterou si pletu s Quicksilverem. Punisher. Ano. Mimochodem Punisher. Herec původního Punishera, ne tenhle z Netflixu. Z toho vlastně prvního filmu, který se v češtině jmenuje Cut Gamora. I s Nicolasem Cagem, myslím, že Cage v tom i hraje. Tak tenhle Punisher bude na tom Comic-Conu. Deadpool. Loki. Nevím jak vy, ale já mám zatím všech 35 bodů. War Machine. Jak on se jmenuje vlastně doopravdy? Rhodey Jones? Nebo... Nevím. Ježišmarja, asi nebudu mít bod. Iron Monger. Pohořil se. První bod mi utek. Ronan to zachrání. No, tak z 38, 37 bodů. Spider-Man. Kapitán Amerika. Do komentářů mi každopádně potom nezapomeňte napsat, kolik těch Marvel postav jste věděli vy. Jo, tak jako já si teďko dělám prostě tu soupisku bodů, tady si připíšu bod za Blade'a, tak vy si ho pište taky a pak na konci videa, až budete vy na konci mýho videa, tak mi to napište do komentářů. Tady doufám, že projde Scarlet Witch, jinak je to Wanda. Scarlet Witch. Thanos. To byl hodně dobrý záporák, hodně dobře promyšlený, propracovaný pro film, ten mě štval od začátku do konce. Jessica Jones? Je to. Tak tohle vím jenom díky Netflixu, v komiksu ona vypadá totiž úplně jinak. Hulk? Jo, tak tady nezískám další bod. Vím, že je to Jude Law, že hrál v Kapitánce Marvel, ale... Postavy z Kapitánky Marvel, ty si úplně jako nepamatuju. Valkyrie. Je to tak. Wolverine. Ten jsem se nějak zamyslel, protože z Valkyrie udělají v dalším filmu o Thorovi lesbičku. Black Widow. Takže to mě tak jako překvapilo, zarazilo, skoro až zamrzelo, já nevím. Beast? Myslím, že je to Beast? Je to Beast. Jsme opět v X-menech. Who is this? Wong. Mimochodem herec se opravdu jmenuje Benedict Wong. Tyjo. Kork. Tři body dolů. Už jsem tři postavy na úvod. Pepper podsová. No, takže z 53 jsem jich uhod 50 zatím. Hustý. Odin. Je to tak. Anthony Hopkins.
Jo, no, vím, jak se to píše, Whiplash, ale jak se to čte, jestli Whiplash, doufám, že Whiplash. Zní to hrozně divně, Whiplash. Iron Man. A až na 56. pozici. Mazec. Čekal jsem ho někde jako úplně mezi prvníma. Hank Pym. Pokud by neuznali Hanka Pyma, tak je to Ant-Man starší. Je to Hank Pym. No, paráda. 4 body dolů. Negasonic Teenage Warhead. Super. Heimdall. Ten to jistí. Invisible Woman. Je to tak. Fantastická čtyřka, samozřejmě. Tak tohle je Kingpin. A ačkoliv je to vlastně záporák ze Spidermana, tak ve filmu jste ho mohli vidět právě v tom Daredevilovi, který jsem tady během začátku zmiňoval. Rogue. Nevím úplně, je to takový zvláštní obrázek, je to Rogue. Poznal jsem to podle těch vlasů. Moon Knight. Mazec, hodili tam i Moon Knighta, tak vsadím se, že na tomhle by spousta lidí pohořilo. Ovšem ne mý odběratelé, ty Moon Knighta znají. Nightcrawler. Je to tak. Tyjo, takže zatím 4 body, 4 z toho se mnou hod. Asi 5. Gambit. To není... Jubilee, co? Vůbec neznám, takže omlouvám se těm, co tuhle postavu znají, já ji neznám. 5 z 65 jsem neuhod, čili 60 bodů je můj výsledek. Jaký je ten váš, to mi už teď pište do komentářů. Já vám děkuju, že jste tady byli se mnou, že jste mi fandili po celou dobu tohohle videa, protože to mě drželo nad vodou. Mějte se pěkně a potkáme se u nějakého dalšího z nich. Čau es.